Nazdárek lidičky, mé jméno je Revy a já vás vítám společně s... Rolandem. A dneska si ukážeme s hostem Revim Robocraft. Tak. Rolande, nejdřív nám řekni, co máme nového ve hře. Takže novinka je to, že to po dlouhé době natáčíme obidvaja. To je ta hlavní novinka, co všechny zajímá asi. A no, ty další? A ty teda herné updaty, protože tato hra, jako už možno viete, sa stále updateuje a prekvapuje napríklad aj mňa a Revyho, všadeže. Ja, tak. Každé ďalšie updaty nás viac aj vás prekvapujú, aj keď už si myslíte, že vás nič neprekvapí, tu ať vás má čo prekvapiť. Áno, presne tak. Takže asi to najväčšie prekvapko, ktoré sme ani jeden nečakali, je nový tier v celej hre, vlastne je to tier 11, alebo teda v hre sa to volá TX1, a je to stroj, ktorý má na 3000 blokov. Vlastne vaše stroje, ktoré boli doteraz, tier 10 maximum, tak tie stroje mohli dosiahnuť tak maximálne 1500 alebo 1000 blokov. Teraz tá TX-ka môže dosiahnuť až 3000 až 4000, čo je štvornásobok. A tým pádom ešte aj s tou TX-kou dostanete aj, no, to vysvetlí Revy potom. A ďalej sú tu novinky také, čo vám povie Revy. Tak, máme tady nové zbranie TX-kové, máme tady ten plasma launcher, pak tady máme SMG TX-1, to jsou obrovský silný zbraně, jsou fakt hodně velký. Máme tady nový štíty, kteří samozřejmě vypadají fakt úžasně a taky jsou úžasně drahý. Nový TX-1 cuby, vypadají fakt pěkně. Samozřejmě velký kola a máme tady pak ještě rotory. O tom jsi se nezmínil, ne? Máme tady rotory na vrtulníky, samozřejmě. A pak tady máme ještě, co tady máme ještě? TX-1 Hoverblade, což je samozřejmě prostě vylepšení Hoverbladeu T10. A jako poslední věc, tady máme Megaship TX-1, což je vlastně hangár, který pojme tu vaši obrovskou loď. Je prostě větší, máte v něm víc místa, víc prostoru na to, abyste ten stroj postavili. To je všechno. Všechny novinky. Zoberte si, že byste mali postavit 4000 blokové monštrum v tomto pidi hangáriku, čo máte na začátku. No, asi by to nešlo zrovna dobře. Možno kdyby si postavil vysokou kocku. No, to by bylo celkem nepraktický. No. Tak, já myslím, že se můžeme vrhnout do hry, co ty na to? Přesně tak. Ještě musíš mě pozvat do Playtoonu nejdřív. Já to nejsem, do Platoonu. Platoon, to ptá si vystříhneme, ne? No to je jedno, a to nebudu vystřihávat, prostě je to Platoon. A... Platoon, už jsem tě pozval. Jo, super, tak, pozvi mě a jdeme do Battle Modu. A ještě posledná věc vlastně, že je tu nový Battle Mode, který si vysvětlíme v hře. Vola, tak, vysvětlíme ho teď, když čekáme, nebo až ve hře? A koho ještě raz? Vysvětlíme ho teď už, když čekáme nebo až ve hře. Nemožaj, ale ne, Adam najde hru skoro, akože počas na to načítávanie, vieš? Jasne. Ale že Adam, vieš, že Adam bude načítávať 2 minúty, tak... No jasne, no. Tak to vystrihneme. Inak, tohle je Roland. Ja natáčam furt. Aha. No. No tak ja už natáčam až teraz, takže ready. Pohodě. Ready a akcia, hej. Jo. No, inak tohle je Ronald a odkaz na jeho kanál budete mít v popisku videa. No. Povedal si Ronald. Já jsem říkal Roland, ne? Ne, povedal si Ronald. Tak Roland. S velkým jména. To vystříneš, či ne? Ne, musí to všichni vědět, že já se nepamatuju jména. No nebo toto, on to opakoval 10 kusů na začátku. Jo no, a i tak jsem se to nezapomněl. Tak. Vysvětlíš nám princip tady toho módu? Takže tento princíp vlastně, že vidíte, jako tu jsou tyto hexagony, alebo guličky, alebo prostě tyto modré guličky. To znamená, že to je vlastně akoby náš život našej hlavného checkpointu, ktorý vlastne musia zničiť naši nepriatelia. Keď ho zničia, tým pádom vlastne oni vyhrajú. Ale okolo našho hlavnej bejsky máme aj tento štít. Tento štít znamená, v ňom sa akoby opravujete a nepriatelia nemôžu cez neho strieľať, ale môžu akoby vojsť do ňoho a strieľať v ňom. A aby ste vyhrali jednoduchšie, musíte obsadiť tieto vežišti, ktoré vyzerajú ako hríby. V nich sú akoby znova tie hexagóny alebo tie guličky, ktoré ničíte. Sú ľahšie zničiť ich. Keď obsadíte všetky 4, v každej hre sú 4, tak akoby vypnete ten štít nepriateľom. Jednoduchý princíp, proste zničiť nepřítele. Presne tak. A pak samozrejme, když zničíte kuličky na nepřátelské základne, tak vybuchne a váš tým vyhráva. Presne tak. A hra môže trvať 5 minút alebo pol hodinu. Asi tak. Vlastně je to docela dost podobný princip, jako má... Jako co? Ako má Dota 2 a... League of Legends, jasně. Akorát nehráte za postavy, ale hráte za ty roboty. Ale funguje, je to zábava. Přesně tak. Tady ty zelený bloky jsou nějaký divný, ty jsem ještě nikdy neviděl. Zelené? Tady je, on má, já jsem mrtvý. On má prostě zelený bloky na sobě, hele já žiju, ještě žiju, už nežiju. Už jsem mrtvý.
Au, oni mi odstrelili krídlo. Jinak ještě to taková novinka tady. V levém rohu můžete vidět svoje spoluhráče samozřejmě a máte tam u nich takové čísla. Já tam mám třeba jedničku a Roland tam má dvojku. Čím větší máte tady tenhle ten index, tyhle ty čísla, tak tím je vaše vozidlo silnější, rychlejší a všeobecně prostě má větší výkon. Asi je to... Za tebou. A? Za tebou. A jo, jde, tamhle, jo. Už na nás útočí. No, přesně tak. Oni na začátku zvykli jít na kamikaze, protože respawn na začátku je strašně krátký, tuším, že 5 alebo 10 sekundový, no. Ale čím jste vyšší level, až do čím jste nejvyšší, za nejvyšší level vám to trvá aj minutu a pol, čím se respawnujete. Jo, no, je to fakt docela nepříjemný. Potom už fakt nechcete ani zomřít. A na začátku oni takto chodí na kamikaze, lebo respawn trvá pár sekund. Jasně. Jinak ty levely získáváte buď to tím, že prostě jezdíte a přibývá vám velmi pomalu, nebo pak, že střílíte do nepřátelských vozidel samozřejmě. O, tady. A nebo pak samozřejmě také tím, že ničíte základnu, popřípadě ty jejich speciální body. Za to dostáváte poměrně velké množství těch zkušeností. Přesně tak. A každopádně to lítadlo se tebe fajně ničí, takže to by si mohl zničit. No jasně, ale ona mě teď docela poškodila, já nemám kola. Okej, tak jdem obsadit tu pravou vžišku. Jo, já ti tam asi budu pomoct. Lebo ještě ty třeba respawny, jdeme oni na kamikaze do jejich base. Máme malý level, tak bychom mohli, no. Hej. Já jenom ještě se nechám úplně opravit. Nějakou dynamizovat trošku. Jo. Au, vrtulník střílej tato či tak jinak životy ty základny můžete vidět uprostřed. Úplně uprostřed můžete vidět čas bitvy. A pak ještě nad tím jsou takové ty tři mnohoúhelníky a tam právě vidíte čtyři mnohoúhelníky, kde vidíte právě životy a barvu těch čtyřech hřibů, na které útočíte. Takže a můžeme... vlastně jediné, co se tu nedá opravit, jsou ty bejstí. Jo, vlastně vždycky. Když ničíte ten hřib, tak se respawne úplně stejný, jenom má jinou barvu a furt to takhle můžete kombinovat. Tak. Jinak můžete vidět, že máme teď jeden, což je teda ne úplně ideální. A tenhle ten právě za chvilku. Není tým, je tam ještě jedna důlička. Je tam? A je z tvoje strany, jo, právě, vidím to. Mě vidíš. Tak, a takhle se to hezky obnoví, vypadá to fakt pěkně. Tak, ok. Právě na nás útočí, takže já to zkusím obránit. Zkus to obránit. Tam asi jde na útok. Já jdu na útok teď. A jsou zničit toho, či nevěc, lebo oni jsou teraz na útoku, takže jo, no. Jsou za ně dva, mají už robiť. Já mám nejmenší level, teď mám jenom dvojku. Je to vidět, že jsem fakt pomalej. Když máte pak třeba desítku, tak jste fakt hodně rychlí už. No, a... rychlí, ještě to možné. To auto docela skáče pak už, jako. Tak, jdeme na to. Já jsem tu jediný, co tu brání, jsem šikovný. Jo. Ale zase nám obsadili nám hřib hned u základny. A máme poslední hřib. A vypnu ten poslední, co máme. Tak vypnu nám štít a potom se to fakt strašně těžko brání, protože se už ne... Aha. Znova nehylujete. Už jsem mrtvej. Proto si toho zničil? No jo, něco jsme zničili. Ale jsem dost, už docela dost. Tohle je hezký design, tyjo. Koukám. Tak a koukám se na tebe. Jak si tady lítáš. A tento zmi se utěc a jeho ničí. Tak jsou tady nepřátelé? Už nejsou, co? Víš co, oni šli jakoby preč, oni šli obsazovat. Počkej, my máme tři hryby, to dobré jsme... Máme tři, no, teď to nějak... Pojďme rychle tuto zničit a pojďme na útor a vypněme jim štít a pojďme na útor. Dobrý nápad. Ale dva stroje nám jde. Jo, medic a pak ještě SMG. A umřeš, super, umřeš, ne! Jsem ho zničil. Jo, dobře ty, tak a teď rychle do toho. Rychle, hej, dočím se ještě respawnuju vlastně. Můžete... Jak je teraz posledně dlouho respawnuje, trvá ještě, že se respawnuju rychlo. Máme hodně životů ještě teď. Tak. Kusok. Super, a rychle na základnu. A můžeme zautočit. Jo. Teď vlastně oni, dokud neobsadí nějaký ten hřib, tak se nemůžou se léčit a ten štít je zničený. Takže my můžeme střílet klidně odsud a zasáhneme cíl. Nemusíme jít do toho štítu, protože tam žádný není. Sakra. A už ho zapli. A už ho tak stíle. Rychle se tady vyrojili. Jinak, v tom štítu se teda opravujou a ten štít je pro nás neprůstřelný. Pro ně ono, oni můžou na nás střílet zevnitř, ale my na ně nemůžeme dovenku. Tak a já jsem teď docela zničen. A jo. A super, healuje mě. A parádně. Napravo na G8 je jeden. Ten dva. Je 8, jo. A jeden je na F9 pod mostom. A do mne tedy právě útočí teď, takže... Hej, přesně ten má, co tam dost poničil. On má docela pěkný stroj, já mu zkusím zničit pásy. Aha, tak ty jsou tady dva už. Tohle tady hodně, tohle je hrozně silnej, tyjo. Já se zkusím ujet, neujedu, nemám kola už.
Majú medika. Jo no, my máme? Máme dva? Máme jednoho. Mám tři kola. Tři kola, jeden štít. Vidím, že tam volá čo pri tebe, tam takovej ještě malý strojí. Takovej chromej jsem teď trošku. Nějaký pítí strojí tam ještě. Já chci zpátky do základy, nechci umřít. Už jsem pátý tier, tak to chvilku trvá, takových 30 vteřin. A to už se počítá. No to už. Už je až za sekunda je život. Jo no, teď už jsem mrtvý, protože jsem mě všimnul konečně. Pojďte mě někde vyhýlovat. Já se tady ukážem, až pohledu. Super, je tady. Konečně. Aha, jdu zachránit, fajně. První pomoc. Já jdem si zničit tu vežu, lebo teda aktuálně tam to není. Jo, tak jdi tam na to. Já ti tam přijdu za chvilku pomoc, já to tady takhle projedu. Dokud to neprojedu. No, budu ti to pomoc obsadit. Takže mohlo jsi se zmít, ne? No jasně, ale já jsem musel přes takhle, přes základnu, abych se opravil. Že jsi to máme dítě? No jasně, ale tak on už odjížděl, tak jsem ho nechtěl zdržovat, znáš to. Au, tak. Au, už ma střílají. Kde jsi? Padl. Jdou k tobě dva, jsou za tebou, jsou tam u mostu. Vidím. A jeden je medic. Jste tam dva teď, jo? Tak já se na ně vrhnu tady z vrchu. Já nedostali na ně, jsem poškoděný. Jo, já budem ničit ten hryb. Jo, to hlavně, ty máš velkou sílu. A je pomůžem týmu radšej, než sebe. A už baníš já. Tyjo, to je ten zelený šulinek. Tak, je na straně na hodně, nemá šanci chlapec, ale má fakt hodně silný bloky. Potřebuje medika, a jeden tu je náš právě. Je to tady ten jeden náš právě. Ale nemá žádné zbraně, sami zda. Pojď. Ten náš medik nemá žádné zbraně. Sakra, mě zničil. Tenhle tank je fakt hrozně silný, já ho úplně nechápu. Tyhle ty bloky jsou vážně hodně odolný. Čím víc bloků, tím dlouze vydržíte. Ano. Ty štíty ti sice ušetří nějaký čas, ale není to zas úplně tak ideální, jak by to mohlo být. Každopádně toto je ináč moja výhoda vlastně mojho lietadla, že keď mne zostanú iba takto motory, ja sa stále točím nejak do nejakého smeru a keď správne dám plyn, tak sa vlastne do toho smeru akoby rozbehnem a napríklad teraz, ako vidíte, došiel som až od toho hrybu až sem a opravujem sa naplno. Nemusím čakať ten respawn time. Je to jednodušší. A práve proto si stavím vrtulník, takže... Teda on si ten šetrí, nestaví. No, staví se a tím pádem straně šetří. Už stojí jakože, ale nemá ještě, je to spíš taková hrubá stavba teď. Jaj. No. Tak počkej, kde je ten nepřítel? Já jsem ho tady někde viděl. A já už zase nemám... Na I5 volá to. Já se musím jít opravit, já nemám přední. To je ten velký, to je ten velký. Ten silný celkom. Ten zelený, jo? Ten Hulk. A to jsem ho poškodil. Tak, já se opravím. A jsem ho poškodil, už mají vás trošku. Nestihl jsem si odrazit. Tak je to poměrně vyrovnaný, ale... Máme víc životů než oni, což je super. Ta dolná vežička bude za chvíli dead. Já půjdu na to horní. A už je. Jo? Ne, naše je. Ne, právě obsahuji tu dolnu našu. Jo, jasně, já myslím, že obsahuješ tak tu. Tak, nezasáhni mě, prosím. Kam jedu? Mám strašně veľa SMD, Jordan, mě to je ťažko, tak já iba vyletím z toho štítu a hned po mě strílejú. Jo, no, oni jsou hodně silný. Inokedy normálně SMD šlo iba pár a já zničím jeden a potom už mám dlouho pokoj. Teraz tento. Já jsem hodně rychlej, teď to vypadá vážně komicky tady to autíčko. To se mi nepovedlo. Jsi mrtvý? Bohužel. Byli tam dva totiž. No, podívám se. Počkej, já se nemůžu přesunout, já tam vidím toho nepřítele. No. Já jedno to za tačí 10 sekund trvá, dočím tam jako víc toho nepřítele samozřejmě. Už tě vidím. Tak, ty máš hodně dobře postavený, protože jsi docela rychlej a dokážeš se fakt hodně rychle vyhnout tím projektilům. To máš fakt dobrý, no. Au, když se nepozdrav proletí, tak narazím. No dobrý je, že tady není žádný crash damage, to by si asi už nepřežil. To by jsem byl dead na městě. Tak, jdeme na to. Už jsem zase živej. Pojď na tu D1, ničem nám tam, ty SMDčko. Já se ho bojím nějak. D1? Jo takhle, já jsem na druhé straně mapy, tak já tam zaletím. Zajedu. No, tak chodě, chod obsahovat tu vežičku napravo, když už si tam teda. Je tam něco havané, skoro zničená, tak... Super. Pokud tam nikdo nebude, jakože určitě bude. No, už má rozstřel. Teraz to budeme respawnovat na 40 sekund, čo je strašně dlouhá doba. Zatím se pozrieme na Revyho. No, u mě toho teda moc nevidíte, ale je tady prázdno, což je super. A tak není. Kdo to tady na mě jde? Aha, ty. Roznič? Já se snažím, no. Ano, má veľa tých. už si jde. Super. Tady to auto už nemá úplně ideální... Nemá úplně ideální proporce na to, jako už si myslím, že... Je trošičku zastaralý. Hej, jakoby vlastně po tom update už sa ti zle riadí, nebo tak teda čo? Jo no.
byla vylepšená gravitace, nebo jak se to fyzika. Fyzika, no. Fyzika byla vylepšená. Ty auta se teď dají ovládat trošičku plynulej a je to takový víc přirozený to ovládání, ale myslím, že jak změnili ten model ty gravitace, tak ty fyziky, tak je to trošičku nepříjemný pro to auto, protože bylo stavěný vlastně na jiném modelu, takže asi budu muset přestavovat. Nebo ho prostě prodám a všechno vrazím do toho. Mají to rozničený to torečko už. Mají pěkně, no. Už jsme si ho pěkně dali. Mají za polovičku. Jo, jo. Tam to někdo kryje. Jdeme na tu levou teď a... Právě já aktuálně bráním našu base, protože je tu jeden. Pěkný to vypadá, pěkně. Tohle ten hnusný zelený. Zase jsem narazil. Tak letadlo, pojď. Jasné, že ho zlišil někdo jiný. Já chápu, že jsem mu odobral 98% a 2% dorazil někdo úplně jiný. My jdeme teď útok. Hej, tady musím ještě rychle dorazit tu vežišku. Ahele, nemají štít. Jo, tady je to za... Nemají štít? Jo, počkej, mají štít, já jsem jim jenom projel, no. Jsi si ani stěl všimnout, hej. Ten healer vypadá fakt dobře tenhle, ten je docela placatý. Už byla troška. Pěkně velký SMG tady to TX-kový. Už byla troška. A nebo si to šetři, no. Je tam, super. Tak já se vrhám do akce. Mám nejmenší tier, nebo level, sakra. To je docela smutný, ale jak můžete vidět, tak už je to auto docela o dost rychlejší. Minulou hru jsme natáčeli, přesně takto, akorát jsme měli problém s technické problémy, ale ta hra se nám strašně darila a review byl první. Jo, a bohužel jsem se teď převrátil. Takže jsem hned... Blbý je, že když jste převrácení, tak upravili tady to... Tohleto? A kde to je? Super. A taková ta blbůstka, jak vás vystřelím. V minulých verzi prostě vás to katapultovalo do nějakého náhodného směru a teď vás to vlastně zvedne. Což je samozřejmě lepší, protože přesně víte, kam dopadnete, ale nemůžete střílet, což je celkem nepříjemný. No, přesně. Tak. A my teda hodně silně útočíme teď. Zniž toho medika. Tak tady, tady ten. Umři? No, už byl trošku. Tak, super. A teda zrychlo ten stroj, SMDčko. Ne, to je ten hrozně silný, tyjo, na něj vůbec nemáme šanci. Ale máme, jsme spolu. To dáme. No, tak spíš ne. Medik! Ty on mě úplně rozvrtal celýho, on tak silný je, tyjo. A přitom má stejný zbraně jako. Nechápu. A je mrtvý. Zničil jsem ho. Je mrtvý. Protože možná to už vyhráme. Jo, jo. Au. Já si asi už nevystřelím. To. Jo, je to tam? To jsem to. Super, za 14 minut jsme to stihli. Tak to byla vydrát ta hra. Jo, ale myslím, že jako ukázka to určitě je dobrý takhle. Dobre, vlastne ešte je dobre podotknúť, že táto hra môže trvať 5 až 10 minút, čo je fakt iba niekedy, ale obyčajne to trvá 20 až 30 minút. Táto hra je strašne dlhá. Podľa toho, jak sa to vypíne. Koľko si dostal? Máme první vítězství. Za prvú výhru dňa som dostal ja 250 tisíc. Ja 140. Takže super, no. Pre hráčov, ktorí sú teraz nižší, ktorí ma asi pozerajú, že koľko veľa peňazí za jednu hru. Jo no. Ale akože je pravda, že to trošičku dosť nabustovali tady to, že to, dřív to taková lehký nebylo. A predtým nebolo tak ľahké si zarobiť peniaze, predtým si zarábali tak za jednu bytku 30 až 10 tisíc. Jo no, si pamätám, že som fakt šetril hrozne dlouho. No tak. A teraz už máte tu máš za bez prémiumu 100 tisíc za jednu hru plus jo, minus. No. Aj na prehru. Na prehru dostanete nejakých 50 tisíc, čo tiež nie je špatné na prehru. No asi. Dřív to bylo, myslím, že kolem bitvy třeba 30 tisíc, akože když se fakt snažil. Tak. Já myslím, že jako ukázka by to stačilo, ne? Jako... Prosím tak? Takže... Myslím si, že to bylo pěkný díl z Robocraftu. Ukázali jsme si to tam pěknou hru, který jsme vyhrali. Přesně tak. Co se nám právě poslednou dobou moc nedarí vyhrávat. Ne, poprvé, když jsme to hráli, tak se nám tak dařilo. 5 nebo 6 vítězství v řadě a pak už to jelo a bylo to a fakt A pak různý. 5 nebo 6 vítězství, či prohrál. Prohrál. Tak. No, takže my se s váma pro dnešek rozloučíme. Přesně tak. Tak mějte se krásně a čau čau. Vidíme se na budouce při dalším videu. Čau čau.